Jsme vyhráli 4-0 nad Kladnem a máme tady Filipa Dvořáka, střelce jedné z branek. Filipe, dneska výhra 4-0, až nečekaně jednoduchý průběh. Tak to se určitě nedá říct, že to bylo jednoduchý. My jsme dobře vstoupili do zápasu a dali jsme vlastně v první třetině 2 góly a pak jsme si ten výsledek vlastně pohlídali a ještě jsme 2 góly přidali, takže jsme určitě za to rádi. Pomohlo vám třeba i to, že jste teďka vyhráli s Havířovem, že jste se dostali trošku spod té deky? Určitě nás to nakoplo, protože už jsme potřebovali nějaký to 3-bodový vítězství a doufám, že teďka na to navážem další zápase ve Slavii. Tebe dneska první gól za Meo, mohl bys to popsat? Tak já jsem byl v takové euforii, vlastně, že si to ani pořádně nepamatuju, to střídání, ale vím, že tam šla střela od Matouše Kratochvíla a já jsem to vlastně dorážel, no, dá se říct, do prázdné brány, tak jsem za to hrozně rád, ale nejdůležitější jsou ty 3 body vlastně. Dneska odehrál 4. zápas ve 4 dnech, tak jak se cítíš? Tak je to náročný, ale dá se to zvládnout, vždycky ráno přijedu do toho klubu, kde hraju a dá se to zvládnout. Jako. Takže je to o tom, že třeba přijedeš do klubu, hrmáš předzápasový trénink, pak hraješ, pak zase přijedeš do Přerova, zase máš tady předzápasový trénink? Je to tak, vždycky jsem v tom klubu vlastně, kde hraju, tak ráno jdu na trénink a pak večer vlastně hrajem, takže takhle to probíhá. Pro tebe dneska první gól vlastně za Meo, rozhovor na kameru, nakolik to třeba přijde do týmové kasy? To se musím zeptat Kuby Ference, ten je pokladník, ale já si myslím, že to snad bude hodné a bude to třeba v řádek. Nevím, stovek. Další zápas máte Slávy, zase jeden ze soupeřů třeba, kteří hrají tu aktivnější hru. Bude vám to třeba sedět víc než ty Benátky, kteří třeba hodně bránili? Tak těžko říct, já jsem osobně proti Slávy ještě nehrál, ale myslím si, že to bude hodně kvalitní soupeř, budou dobře bruslit a my na ně musíme vstoupit tak, jak jsme vstoupili dneska v tom zápase proti Kladnu. Tak doufám, že navážeme na ten zápas dneska a že vyhráme. Tak jo, díky, ať se daří.